Dobrý den, jmenuji se Martin Kind, pocházím z Brna, je mi 14 let, dělám radioorientační běh. Radioorientační běh je, že musím pomocí rádia najít kontrolní body v lese a potom se dostat co nejrychleji do cíle. Mých největších úspěchů, kterých si cením, je jedenkrát mistr Evropy a šestkrát mistr České republiky. A do budoucna bych se chtěl dokázat příští rok se dostat na mistrovství světa. Je Kateřina Abdulina třetí v kategorii V14. Ztrácí 51 sekundu na vedoucí Lubochlebe jeho 30 na druhou Emma Zorýkovou. V kategorii M14. Martina Kince máme na doběhu. Marťo! Marťo, dobrý! V tuto chvíli je samozřejmě suverénně nejlepší čas.